Hey guys! Takže jelikož je dneska Halloween, tak jsme se rozhodli, že natočíme zadání naší krásné malé dýničky, která je sice letos poněkud menší, než jsme byli zvyklí, ale tak Nevadí. aspoň něco, že jo. Tak, jdeme na to. A hlavně prosím tě trochu dál od toho. Proč? Já bych se docela ráda dostala tím do této lžící rovných potom. A jak se vám líbí náš make-up? Já mám být něco jako taková skeletonová princezna, řekněme, čarodějnice. Fakt nevím, proč jsem tu plácela, to udělala na ksichtě, jsem si vykouzla, to první, co mě napadlo. Ale taky, jelikož mám jenom černý stíny, že jo, tak prostě člověk toho moc nevykouzí. Ale tak snaha byla, záleželo. A sestra jde, jak si za Já jsem kočička. kočičku. Či. Teď to prostě vyndej. Ale bože. Mě třeba vlastně je... No, Tada! dýně. Prostě dýně. Hoď. Máme to jinda. Ale tak... Tak a teď už jen pořádně vydlabat. Vyndat očistit. její vnitřnosti dýňovský. Řeknu vám lidi, nevím, jestli se dlabali dýně, ale pěkně to smrdí. Já to strašně nechci šávat. Tak to fakt nechceš. Jaký to je, tak kdyby se rodila dítě, ne? Markéto, Fear Factor. Žer. Pokřím krví tu dýně. A tam jsou dýně. A tam taky. A tam taky. Prostě všude. A tam nad oknem taky. Tada! Takže takhle vypadá naše finální podoba naší letošní malý dýničky. Ale mě rozuměla. Jo, povedla se. páčí. Takže my ještě teď rozsvítíme, nebo takhle, my ji rozsvítíme za chviličku, až bude tma a tak samozřejmě do videa to stříhám. Ale nevím, já nevím, jak to můžete, jako jestli to takhle vidět nebo ne, asi blbě. Proto ji pak rozsvítíme. No tak je co? Nevadí, mi to chápete. Takže tohle to je pro dnešní halloweenský video asi všechno. Já doufám, že vy ten Halloween taky nějak pořádně oslavíte, nebo aspoň v rámci možností, nebo jestli aspoň nějakou tu dýničku vydlepete. A jestli se vám naše video líbilo, tak můžete thumbs up. A jestli se vám líbili my, tak nás můžete subscribenout. Jo, to byste mohli. A taky jestli chcete, tak nám do komentářů dolů můžete napsat, za co letos jdete vy. A nebo jak prostě slavíte Halloween u vás doma. A nebo jestli jste si taky vydlabali nějakou dýničku. Každopádně vám děkujem a těšíme se na příště. Happy Halloween!